rámci vzpomínek na rozhovory, které mě během mých 3 let v DVTV zasáhly, nemůžu vynechat Hanku Dvorskou, skokanku z letadla i ze skály, fitness instruktorku a hlavně nejstarší kaskadérku na světě. Letos jí bude 60 a něco tak vitálního jsem viděla opravdu jen párkrát v životě. Když mě pak zavolají na film a mám něco dělat, tak se nesmím bát právě. Já musím si věřit, že můžu spadnout, můžu skočit z okna, můžu mě někde odpalit na nějaký rampě. Takže se to promítá tak, že pořád musím trénovat. A proto jsem zvolila ten způsob života, že vlastně budu pořád dělat tu instruktorku a budu prostě cvičit s lidma a tím se sama sebe udržu a tím pak můžu jako zase nastupovat do těch filmů. Takže teďka docela je to dobrý, jak už jsem stařena, tak je potřeba v těch filmech i starý, jako ženský dublovat nebo tak, takže dřív jsem hodně točila, pak jsem méně točila, protože byly ty mladí a teď, jak jsem pěkně stará, tak už zase občas potřebují ty babičky a já jsem taková jako ještě v pohodě, tak zase můžu dublovat ty starší herečky, no, takže to takhle mám vymyšlený, že furt jako sportuju a trénuju a můžu chodit na ty filmy. Zajímalo mě, jaké situace bývají v profesi kaskadéra nejtěžší, nejextrémnější a odpověď mě překvapila. Nejextrémnější je to, když mě je strašná zima, prostě, protože většinou se točily, nebo točí, nebo tak nějak se točí letní scény v zimě a opak. Takže já vždycky, když mám být v nějakých šatičkách a dělat jakoby nic a je 2 stupně nad nulou, tak to je teda opravdu extrém pro mě, protože mě je nějaká zima pořád. Takže pro vás je nejextrémnější ta banální okolnost toho? Ano, to je jedna extrémní věc, která když mě je zima, anebo naopak strašně vedro, když se točí zima a je 40 stupňů, to je taky hrůza. Pak je pro mě docela náročný vydržet celou tu dobu, protože většinou je to tak, že máme nástup jako všichni, třeba 6 ráno a točí se to až 8 večer, takže člověk tam musí nějak přežít ten den, to je taky náročný, ale jinak na ty akce samotný už se jako těším. No. Když Hanka Dvorská zrovna před kamerou neskáče pod auta nebo nevybíhá z hořících budov, udržuje v kondici lidi, kteří jsou ochotní nebo spíš schopní se dostavit na její každodenní bootcamp od 6 hodin ráno. Ano, od 6 hodin ráno. Ano, každý den. Skoro. To jsem založila takový ranní cvičení pro lidi, protože jsem říkala, tak lidi by měli cvičit, že jo, to je moje poslání, ty lidi nějak trénovat jako přimět tomu pohybu, protože jsem tělocvikářka normálně. A teď jsem říkala, kdy asi tak by mohli chodit a nejlepší by bylo, když by si našli čas ráno, protože si to si najde čas každý, že jo, protože no právě každý úplně. Taky ne. No ta čas tam je, nebo to prostě vstát a jít, že jo. No, právě. A ten, kdo celý den maká, prostě nemůže už potom do večera, tak ráno si dojde mu to, že je potřeba prostě se hejbat, že to je jako fakt dobrý se pro to tělo pohnout. No, tak tam přijdou. No. A teď jsem si říkala, tak jo, tak tam. No, vymyslela jsem si program, že zajímala jsem si tyršák, krásná tělocvična a naproti tyršáku je Petřín, tak jsem si to vymyslela, budeme chodit jeden den do tyršáku, abych je tam nějak tohle a pak 2x týdně budeme běhat po Petříně a budeme tam dělat takový, no, a běháme a cvičíme a chodíme tam, já nikoho nenutím a pořád se tam ty lidi hlásej a chodí a je tam, já to tak jako neberu jako náboženství, to je spíš jako, že tam prostě ty lidi přijdou mezi sebe, těšejí se na sebe, není to takový dietní fitko, je to prostě parta lidí, která se sejde a který tam čau, povědí si holky, co je novýho, zacvičíme si a no a mají potom kondičku amerických vojáků? Nebo po dlouhé době. Ale tak oni ty americký vojáci, tak, ale jo, jsou dobrý, prostě uběhnou, jsou silní a já tam právě to dělám tak, aby jako to nebylo, prosím vás, mohla byste, prostě řeknu, tady pojď, tady to podlez, tady to přeskoč, já se bojím, já prostě to přeskoč, hotovo. No a oni to přeskočí, podlezou a za ruku a v trakaři mi tam chodí do schodů po Petříně a vnosejí se na zadek a prostě a nakonec zjistí, že to jde, všechno jde, když se chce, no. A mě to baví, no. Takže proto to dělám, protože primárně mě to baví. A mám radost těch lidí, kteří se tam sejdou a odcházejí a fakt jako nejsou zdrchaný, dneska jsem teda naspíral. Ne, oni odcházejí a jdou na pivo ráno 8. Prostě. Vy už jste v 8 hotový. No, my jsme v 8 hotový a oni jdou na pivo. Už tam dají 8 jedno pivo na koníku, tam je taková trafika. No a jdou do práce, no. A je to taková pohoda. Tenhle široký úsměv a ničím nepřibržděný životní elán mi připadají o to mimořádnější, že se v životě Hanky Dvorské přitom odehrává i něco, co veselé není.
Já vlastně narážela na váš aktuální zdravotní stav, protože vy otevřeně sama mluvíte o tom, že vám diagnostikovali nádor na mozku. Pro časopis Vlasta jste to ale před rokem komentovala slovy dělám jakoby nic. No dělám, no, tak jako co můžu dělat, já jednak tím nechci nikoho unavovat, jako prostě to je můj takový jako pidi problém, prostě mám nádor na mozku, no, tak říkali mi, že snad neumřu. Ale řekli, že je to jako podchycený, akorát, že to tam je, protože se to nedá vydlabat, protože to je v blbým místě, mám to v mozkovém kmeni a je tam, mám to na zrakovém nervu a prostě takový blbý to je. Je to spíš blbý, ale je to spíš dobrý, že žiju, jako to je v pohodě. A ještě navíc, že jako vlastně dělám pořád stejné věci. Řekla bych ještě trošku víc, protože si říkám, tak co, tak jako škoda každýho dne to neskusit, protože co já vím, jestli všichni budu zítra nebo ještě za týden, tak prostě každý den je v pohodě, jako když tady jsem teď co mám, tak dobrý. No a každýho dne si opravdu, teď musím říct, jako to je takový klišé, važme si každýho dne, ale pak když člověk jako něco má, tak já si každýho dne vážím, každý den jsem jako ráda, že tady jsem, chci lidem pomáhat, chci být na ně milá, hodná, protože to je jako dobrý, no, takže ono je to na druhou stranu takový, není to fajn, ale nechci už se vůbec rozčilovat a nechci být jako, nechci ztrácet ty dny a nechci se litovat hlavně, no to vůbec ne. Tohle řekla a dál mluvila, jako by se nechumelilo. Vlastně si takhle nějak představuju definici slova zlatíčko. Tak až budete mít pocit, že potřebujete povzbudit, nasát trochu životní síly, tak si tenhle rozhovor pustíte. Já sama mám doma velký šicí stroje a hodně jsem šila, ještě teď už máme na to firmu, ale dřív jsem šila ty sedáky a všechno jsem šila. Jako. A to vždycky, ty jsi schopná to ušít, to by bylo super, to bychom potřebovali tady háček a tady háček a jasně. A prostě jsem to šila. No. A to jsme jako, ty Češi jsou furt takový dělný a přemýšlivý, vždycky na to nějak přijdou, jak by se to dalo vymyslet a pohotový a drsný a šikovný, prostě jsme nejlepší, ale já to myslím vážně, ale nejenom my, ale i bych řekla, že maskéři jsou strašně prima, jako dobrý, vůbec se s tím neprděj a dělají to skvěle, jako všechno dělají skvěle a kostymeři jsou dobrý zase, prostě jim to jde, ty švadleny, myslím, že jako celý ten tým, co se jako kolem toho motá, kolem toho filmu, tak to jsou samý šikovní lidi, všichni ty kameramani a já fakt, jako myslím, že Češi pořád mají jako držej prim v tom světě. A jestli nás máte rádi, na adrese podporuju.dvtv.cz, podpořte DVTV. A co za to? Vybrat si můžete za odměnu třeba rozhovor se mnou nebo knihu Daniely Drtinové. A stále je šance na exkluzivní hrnek DVTV. Děkujeme.